Výletní kurzy. Novinka pro vás. Konečně máte více času na sebe a své záliby. Možná byste teď chtěli zkusit něco nového, nebo se zdokonalit v něčem, co vás už dlouho přitahovalo. Třeba zvládnout lépe ten nový moderní fotoaparát, naučit se vázt květiny, nebo překvapit své blízké vlastnoručně vyrobeným šperkem. To všechno se vám může splnit na našich výletních kurzech v Kutné Hoře. Čekají vás 2 dny v nádherném městě zapsaném na seznamu kulturních památek UNESCO, půldenní kurz v hotelu s wellness centrem a ještě možnost vyhrát v tombole novou remosku. Cena každého výletního kurzu je 2500 korun na osobu. V ceně je doprava, ubytování ve 2 lůžkových pokojích a plná penze, zkušený lektor i prohlídka Kutné Hory, včetně návštěvy originální kostnice. Z nejzajímavějších kurzů natočíme reportáž, kterou pak uvidíte na našich webových stránkách. Možná se v reportáži objevíte i vy. Téma kurzu si můžete vybrat. Kurzy se konají při minimálním počtu 14 osob. Tady jsou témata kurzů. Fotografujeme památky a přírodu. Výroba šperků z polymerové hmoty FIMO, spojená s besedou na téma přírodní postupy pro zlepšení zdraví. Další kurz je na téma dekorace ubrouskovou technikou, výroba ozdobných krabiček, tácků a podobně, opět spojená s besedou na téma přírodní postupy pro zlepšení zdraví. Kurz na téma vazba květin, dekorace ze suchých květin a adventní výzdoba. A poslední téma našich kurzů – rodinné finance a nekalé obchodní praktiky. Účastníci kurzů nemusí být nutně jen senioři. Jsou vhodné pro všechny zájemce od 10 do 100 let. Kurzy budou probíhat v říjnu a v listopadu, vždy v pátek odpoledne a v sobotu. Odjezd z Prahy a návrat tamtéž. Program prvního dne. Příjezd do hotelu v odpoledních hodinách, ubytování, večeře, večerní procházka po Kutné Hoře s průvodcem. Program druhého dne, snídaně, kurz na zvolené téma, oběd, eventuálně pokračování kurzu, představení sponzora a vylosování výherce dárku, prohlídka kostnice a večer návrat do Prahy. Naše novinka vám slibuje krásný zážitek, luxusní ubytování a prohlídku historického města Kutná Hora, spojenou se vzdělávacím kurzem podle vašeho vlastního výběru. To jsou naše výletní kurzy. Informace získáte na mobilu 604 239 187. Těšíme se na vás. Od lektorky paní Kamily Herdinové se teď dozvíte, z jaké hmoty si například můžete na kurzu vyrobit originální šperky. Nová hmota je to vlastně takový novodobý plast, řekněme. A podobný ve své podstatě v základu je podobný modelíně, to známe všichni ze školy, akorát s tím výsledkem, že FIMO dokážeme zapéct a po zapečení zůstává tvrdé. Tvrdé a to znamená, že z něj jdou dělat jakékoliv dekorativní věci, primárně různé šperky, můžeme si udělat dekorace do interiéru, svícínky, co nás napadne. Je opravdu hodně variabilní. Dá se s ní dělat už, dejme to, od 10 let, ono by se možná dříve, ale jde o to, že se pracuje s ostrými nástroji, takže můžou i děti pod vedením rodičů, ale v poslední době jsou kurzy oblíbené hlavně u seniorů, protože oni si vlastně chodí odpočinout, ten svůj volný čas vlastně nezabíjí, ale tvůrčím způsobem ho využijí a mají velikou radost, když si něco odnáší domů. To je vlastně takový úžasný koníček, já bych řekla, že se to stává závislostí. A je to nenáročné na vybavení, může si vlastně s polymerovou hmotou pracovat doma i každý sám. Opravdu je to jednoduché, ale chce vědět, jak na to. Doporučuji, aby si každý, kdo má zájem hmotou pracovat, aby si došel na nějaký základní kurzík, aby si zbytečně nekoupil hmotu, pak ji doma nespracoval a nepřišel smutný, že se mu to nepovedlo. No i to FIMO zaujalo mě to, protože to není zase tak asi moc náročný. A protože ten kurz navštívila, za poprvé jako ukázkové, moc se mi to líbilo, tak jsem se do toho pustila. Je to úžasný, protože je to taková odpočinková práce. A co všechno už jste si udělala z toho? No, udělala jsem si několik náhrdelníků, náušnice, různý přívěsky. To je tak variabilní, že se z toho nechá udělat úplně snad všechno. Mm-hmm. To chce fantazii a zručnost a jde to pak samo. Co třeba stálo barevnost? Drží to barvu? Drží to perfektně, jak se to upeče.
tak prostě pak to, když to upadne na zem, tak se to nerozbije, prostě je to opravdu vynikající výrobek. A to sluší a všude jsem obdivována, jaký mám krásné věci, kde jsem to vzala, když říkám, že jsem si to udělala sama, tak tomu nikdo nechce věřit. O dárky pro příbuzné, pro kamarádky mám postaráno, protože dárky jako korále, náušnice, to vždycky se hodí a každý ho to potěší. A vždycky je to originál. A vždycky mě je to neopakovatelný, protože už nikdy se takový stejný výrobek nedá vyrobit. Už to prostě jednou je a prostě příště je to úplně jinak. Doporučila byste takové? Určitě bych ho doporučila v každé věkové kategorii a pro nás jako seniorky je to úžasný, protože jednak je kolektiv, můžeme se jako pobavit, různé zkušenosti nazbírat a je to tvořivá práce, takže je to úžasný.